Pokud si myslíte, že znáte ty, kteří žijí vedle vás, počkejte, až uslyšíte, co se stalo jemu. Tenhle chlap vypadal, že nemá ani naslanou vodu, nosil ošoupané džíny a v samoobsluze v Libni přepočítával drobné na rohlíky, ale ve skutečnosti to byl právě on, kdo v tajnosti skupoval akcie největších firem v Evropě a jehož jméno vyvolávalo v bankovních domech v Londýně i New Yorku posvátnou hrůzu. Jenže to nikdo v Praze netušil a už vůbec ne Eliška, která se právě stala jeho manželkou. Eliška stála u okna v otcově pracovně na pražské Hanspaulce a měla pocit, že se jí svět rozpadá pod rukama. Venku byl sichravý podzim, takový ten typicky český hnus, kdy se mísí déšť se sněhem a město vypadá šedivě a unaveně. Její otec, Jaroslav, seděl za masivním dubovým stolem a vypadal, jako by zestárl o 10 let během jediného odpoledne. Jeho kdysi hrdá ramena byla svěšená a ruce, které kdysi řídily stavební impérium, se mu teď viditelně třásly. Musíš to pochopit, Eliško, vydechl Jaroslav a ani se na ní nepodíval. Není to jen o mně. Pokud ty peníze nevrátím, přijdeme o dům, o firmu, o všechno. A ti lidé, oni se s nikým nemažou. Tohle je jediná cesta, jak nás z toho vytáhnout. Eliška se na něj otočila a v očích měla směs vzteku a naprostého zoufalství. Bylo jí 24, právě dokončila práva a myslela si, že má život před sebou. Místo toho se z ní stalo platidlo. Takže mě prostě prodáš? Nějakému chlapovi, kterého jsem v životě neviděla? Jen proto, že slíbil, že zaplatí tvoje dluhy z hazardu a špatných investic? Není to jen tak někdo, zamumlal Jaroslav. Je to Filip. Kdysi mi dlužil laskavost. Teď se to otočilo. Je to otec samoživitel, žije skromně. Potřebuje někoho, kdo by se postaral o jeho dceru a vytvořil mu zázemí. Slíbil, že když si ho vezmeš, všechny směnky zmizí. Když Eliška poprvé uviděla Filipa, chtělo se jí brečet. Sešli se v jedné zaplivané hospodě 4. cenové skupiny někde v Holešovicích. Vzduch tam páchl po levném pivu a smaženém sýru. Filip seděl v rohu, na sobě měl starou mikinu s vybledlým logem a na klíně mu seděla asi 5letá holčička s rozcuchanými vlasy. Vypadal unaveně, pod očima měl kruhy a jeho tvář zdobilo několikadenní strniště. To je ona? Zeptal se Filip svým hlubokým, trochu chraplavým hlasem, aniž by vzhlédl od talíře s hranolkami, které krmil malou Anu. Jaroslav jen přikývl, jako by se styděl promluvit. Eliška tam stála ve svém drahém kabátě od renomované značky a cítila se jako cizinec na jiné planetě. Tenhle muž měl být jejím manželem? Tenhle člověk, který vypadal, že právě přišel ze směny v továrně a jehož největším majetkem je pravděpodobně ta stará škodovka zaparkovaná venku na chodníku? Jsem Eliška, řekla stroze. Filip se konečně podíval nahoru. Jeho oči byly jiné než zbytek jeho zevnějšku. Byly ostré, inteligentní a neuvěřitelně klidné. Na malý moment měla Eliška pocit, že jí ten pohled rentgenuje, jako by věděl přesně, co si o něm myslí. Ale ten pocit hned zmizel, když si Filip utřel ruce do papírového ubrousku a vstal. Já jsem Filip a tohle je Anna. Svatba bude v úterý na Matrice. Žádné velké divadlo, jen podpisy. Pak se ke mně nastěhuješ. Byt je malý, ale vejdeme se. Svatba byla přesně taková, jakou ji popsal. Šedivá budova úřadu, úřednice, která vypadala, že jí ta práce k smrti nudí. A 2 svědci, které Filip zřejmě sehnal někde na ulici, protože jeden z nich smrděl tabákem a druhý měl na sobě špinavé montérky. Eliška neměla bílé šaty, měla na sobě jen jednoduchý kostýmek a v krku měla knedlík, který nešel spolknout. Když podepisovala oddací list, měla pocit, že podepisuje rozsudek smrti nad svým starým životem. Filipův byt v Libni byl v domě, který už dávno volal po rekonstrukci. Výtah nefungoval, takže museli šlapat do 4. patra. Chodba páchla po kyselém zelí a starých novinách. Když Filip odemkl dveře, Eliška zůstala stát v předsíni. Byl to byt 2 Lux K. Všude byly hračky, na stole v kuchyni hromada nevyžehleného prádla a v rohu stála stará televize, která pamatovala ještě 90. léta. Tady budeš spát ty, ukázal Filip na malý gauč v obývacím pokoji, který byl spojený s kuchyní.
Já a Anna máme ložnici. Je tam jen jedna postel, takže se tam všichni nevejdeme. Doufám, že ti to nevadí. Eliška jen němně přikývla. Co měla říct? Že je zvyklá na vlastní koupelnu, šatnu větší než celý tenhle byt a snídaně do postele? Teď byla manželkou chudého táty, který se snažil přežít z měsíce na měsíc. Její otec byl zachráněn, ale ona byla uvězněna v realitě, kterou si nedokázala představit ani v nejhorších snech. První dny byly peklo. Filip odcházel brzy ráno, prý do práce v nějakém skladu a Eliška musela vodit Annu do školky. Malá holčička byla tichá, skoro vůbec nemluvila, jen na Elišku občas vrhla takový ten zkoumavý pohled, který jí připomínal jejího otce. Eliška neuměla vařit, neuměla uklízet a už vůbec nevěděla, jak se starat o dítě. Proč jsi si mě vzal? Zeptala se jednou večer, když Filip seděl u stolu a v pološeru počítal nějaké složenky. Světlo z lampy mu dopadalo na tvář a on vypadal ještě starší, než byl. Filip na chvíli přestal psát. Potřeboval jsem pomoc. Anna potřebuje ženský vzor. A tvůj otec potřeboval zmizet z radaru určitých lidí. Byla to vzájemně výhodná dohoda. Výhodná pro koho? Vyštěkla Eliška. Já tady hnije v tomhle bytě, zatímco moji kamarádi jsou v Alpách nebo v Dubaji. Podívej se na sebe, Filipe. Žiješ z ruky do huby. To ti nevadí, že tvoje dcera vyrůstá v tomhle? Filip se na ní podíval a v jeho tváři se nehnul ani sval. Peníze nejsou všechno, Eliško. To bys jako dcera Jaroslava mohla vědět. On jich měl hodně. A podívej se, kde skončil. Prodala tě vlastní krev, abys mu zachránila kůži. Ta slova bolela, protože byla pravdivá. Eliška se otočila a šla si lehnout na ten nepohodlný gauč. Plakala do polštáře, aby ji neslyšeli. Cítila se tak sama jako nikdy předtím, jenže pak se začaly dít divné věci. První náznak přišel asi po 2 týdnech. Eliška uklízela v předsíni v rámci své nové role hospodyně a z Filipovy staré bundy vypadl malý kousek papíru. Byla to účtenka, ale ne z obchodu s potravinami. Byla to stvrzenka o bankovním převodu. Eliška na ní koukala a oči se jí rozšiřovaly. Částka byla v eurech. Bylo tam tolik nul, že je musela přepočítat 3krát. A jméno příjemce? Byla to jedna z největších charitativních organizací v zemi. To musí být omyl, zamumlala si pro sebe. Asi to našel někde na ulici. Další věc se stala o pár dní později. Filip byl v koupelně a jeho telefon, starý poškrábaný model, který vypadal, že vypadl z popelnice, začal vibrovat na stole. Eliška se na něj podívala. Na displeji nesvítilo jméno, jen řada čísel, ale co jí zarazilo, bylo to, že kód země byl +1, tedy Spojené státy. Telefon přestal vibrovat a přišla zpráva. Eliška nechtěla špehovat, ale displej se rozsvítil a ona si nemohla pomoct. Zpráva byla v angličtině. Stálo tam: The Tokyo merger is complete. Your signature is required via encrypted link. Sure to 2 billion secured. Eliška stuhla. 4,2 miliardy? Co to má znamenat? Její manžel, který nosí boty z výprodeje a pracuje ve skladu, dostává zprávy o miliardových fúzích v Tokiu. To nedávalo smysl. Možná je to nějaký podvod, pomyslela si. Možná se Filip zapletl do něčeho nelegálního, co je ještě horší než dluhy jejího otce. Když Filip vyšel z koupelny, Eliška se snažila vypadat nenápadně, ale srdce jí bušilo jako o závod. On se na ní jen krátce podíval, vzal telefon a strčil ho do kapsy. Něco se děje? Zeptal se klidně. Ne, nic. Jen jsem přemýšlela, co budeme mít k večeři. Zalhala a doufala, že její hlas nezní příliš roztřeseně. Filip jen pokrčil rameny. Udělej špagety. Anna je má ráda. Ten večer Eliška nemohla usnout. Sledovala stíny na stropě a přemýšlela, kdo je vlastně ten muž, který spí ve vedlejší místnosti. Kdo je Filip? Proč by někdo, kdo má přístup k takovým penězům, pokud ty zprávy byly pravdivé, žil v takové díře? A proč by si bral jí, holku z Hanspaulky, která mu vlastně k ničemu nebyla? Rozhodla se, že tomu přijde na kloup. Další den, když Filip odešel a Anna byla ve školce, Eliška nešla uklízet. Místo toho začala prohledávat byt. Bylo to trapné. Cítila se jako zloděj ve vlastním domě, ale musela to vědět. Prohledala skříně.
Zásuvky v kuchyni, krabice pod postelí. Nic. Jen staré oblečení, pár fotek Anny s nějakou ženou, pravděpodobně její matkou, a spousta dětských kreseb. Už to chtěla vzdát, když si všimla Filipova starého batohu, který nechal v koutě. Vypadal jako batoh někoho, kdo chodí na túry po Šumavě. Špinavý, ošoupaný. Eliška ho otevřela. Uvnitř byly jen nějaké papíry a starý notebook, ale v malé postranní kapse našla něco, co jí vyrazilo dech. Byla to krabička. Malá, černá, potažená sametem. Když ji otevřela, v šeru obývacího pokoje se zaleskl prsten. Nebyl to jen tak nějaký prsten. Byl to obrovský diamant, tak čistý a zářivý, že i Eliška, která vyrostla v luxusu, poznala, že má v ruce majetek v hodnotě několika milionů korun. Pod prstenem byl lístek s logem jedné z nejexkluzivnějších šperkařských firem na světě, se sídlem v Paříži. Co to sakra je? Zašeptala. V tu chvíli se ozval klíč v zámku. Eliška spanikařila. Rychle krabičku zaklapla a hodila ji zpátky do batohu, ale nestihla ho pořádně zavřít. Filip vešel do bytu a hned si všiml, že Eliška stojí u jeho věcí. Jeho výraz se změnil. Už to nebyl ten unavený otec z Libně. Jeho oči se zúžily a v obličeji se mu objevila tvrdost, kterou u něj ještě neviděla. Udělal 2 rychlé kroky k ní a vzal batoh z podlahy. Hrabala ses v mých věcech? Zeptal se tichým, nebezpečným hlasem. Eliška couvla, až narazila do stolu. Já jsem jen chtěla najít nůžky. Ten batoh byl otevřený a... Lžeš, přerušil ji Filip. Dohoda byla jasná, Eliško. Ty se staráš o dům a o Annu, já se starám o zbytek. Do mých věcí ti nic není. Kdo jsi, Filipe? Vyhrkla Eliška a v očích měla slzy. Viděla jsem tu účtenku. Viděla jsem tu zprávu v telefonu. A viděla jsem ten prsten. Žádný skladník v Libni nemá v batohu diamant za miliony. Co jsi zač? Jsi kriminálník? Ukradl si to? Filip se na ní dlouze díval. Napětí v místnosti by se dalo krájet. Pak si povzdechl, hodil batoh na židli a sedl si naproti ní. Vypadal, že přemýšlí, kolik jí toho může říct. Tvůj otec mi dlužil laskavost, to je pravda, začal pomalu. Ale nebylo to o penězích. Zachránil jsem mu život před lety, když se zapletl s lidmi, se kterými neměl. Teď se situace opakovala, jenže tentokrát ty dluhy byly příliš reálné. Kdybych tě do toho nezapojil, tvůj otec by teď pravděpodobně plaval někde ve Vltavě s betonem na nohách. A ty s ním. To mi nevysvětluje ten prsten, namítla Eliška. Ten prsten je památka po mé matce, řekl Filip, a v jeho hlase byla slyšet stopa smutku. A co se týče těch peněz, řekněme, že nejsem jen skladník. Jsem někdo, kdo se rozhodl, že už nechce žít ve světě, kde se lidé hodnotí podle toho, jaké mají auto. Chci, aby Anna vyrostla jako normální člověk. Aby věděla, co je to tvrdá práce a skromnost. Ne jako ty, Eliško. Ty jsi byla jen rozmazlená panenka, která nevěděla o skutečném světě vůbec nic. Eliška cítila, jak jí rudnou tváře. Takže tohle všechno, tenhle byt, ta špína, ty levné špagety, to je jen nějaký tvůj sociální experiment? Hraješ si na chudáka, zatímco máš na účtech miliardy? To je odporné. Filip se prudce zvedl. Odporné je nechat svou dceru vyrůstat v prostředí, kde si myslí, že se všechno dá koupit. Moje žena, Anina matka, zemřela kvůli penězům. Kvůli tomu, co peníze dělají s lidmi. Slíbil jsem si, že Anu před tím uchráním. A pokud chceš být součástí téhle rodiny, budeš se muset naučit žít podle mých pravidel. Nikdo se nesmí dozvědět, kdo jsem. Rozumíš? Nikdo. Eliška se na něj dívala a v hlavě jí vířily myšlenky. Byla vdaná za nejbohatšího muže, kterého kdy potkala, a přitom musela žít v bídě. Byla to ta nejabsurdnější situace, jakou si dovedla představit. Ale zároveň cítila zvláštní fascinaci. Filip nebyl jen nějaký podivín. Byl to muž s tajemstvím, které bylo mnohem hlubší, než si původně myslela. A co bude dál? Zeptala se tiše. Filip k ní přistoupil blíž. Poprvé se jí dotkl, položil jí ruku na rameno. Jeho dlaň byla teplá a mozolnatá, ale jeho dotek byl překvapivě jemný. Dál budeme žít jako doteď. Půjdeš pro Anu do školky,
pak uvaříš večeři. A zítra tě vezmu na jedno místo. Ale musíš mi slíbit, že to, co tam uvidíš, zůstane jen mezi námi. Pokud mě zradíš, Eliško, následky budou horší, než si tvůj otec dokáže představit. On není jediný, koho držím v šachu. Eliška polkla. V tu chvíli jí došlo, že Filip není jen miliardář. Je to člověk, který má moc, o jaké se jí ani nesnilo. A ona je teď součástí jeho hry. Další ráno bylo jiné. Filip ji vzal autem, tou starou, rezavou škodovkou, pryč z Prahy. Jeli směrem na sever, do hor. Eliška celou cestu mlčela a pozorovala krajinu. Filip se soustředil na řízení, ale občas na ní koutkem oka pohlédl. Kam jedeme? Zeptala se konečně, když odbočili na úzkou lesní cestu. Uvidíš, odpověděl jen. Zastavili před starou polorozpadlou hájenkou uprostřed hlubokých lesů Jizerských hor. Vypadalo to tam opuštěně, okna byla zatlučená prkny a zahrada zarostlá plevelem. Eliška nechápala. Čekala nějaké tajné sídlo, moderní vilu schovanou pod zemí, něco, co by odpovídalo těm miliardám. Filip vystoupil, došel k zadním dveřím a vytáhl klíč, který vypadal spíš jako kus rezavého železa. Když otevřeli dveře, Eliška uviděla něco, co jí vyrazilo dech. Uvnitř hájenky nebyla stará kuchyně nebo rozbitý nábytek. Celý vnitřní prostor byl přebudován na nejmodernější technologické centrum, jaké kdy viděla. Stěny byly pokryté monitory, na kterých běžely grafy, data a živé přenosy z burz celého světa. V rohu vrčely výkonné servery a uprostřed místnosti stál stůl s několika holografickými displeji. Vítej v mém skutečném skladu, řekl Filip s mírným úsměvem. Eliška procházela místností jako v metoách. Tady to všechno děláš? Odtud řídíš svoje impérium? Tady jsem v bezpečí, vysvětlil Filip. Tady mě nikdo nehledá. Svět si myslí, že Filip Novák je jen jméno na papíře, nebo že jsem někde na jachtě v Karibiku. Ale já jsem tady, v zemi, kde jsem se narodil, v lese, kde mě nikdo neruší. Tady dělám rozhodnutí, která mění životy milionů lidí. Ale víš, co je na tom nejlepší, Eliško? Podívala se na něj. Co? Že když odtud odejdu, zamknu tyhle dveře a vrátím se do Libně, jsem zase jen táta, který se snaží naučit svou dceru, že nejdůležitější věc na světě je poctivost. Ty peníze jsou jen nástroj, nic víc. Eliška se dotkla jednoho z monitorů. Viděla tam jména firem, které znala z novin. Viděla tam transakce v hodnotách, které se jí točily v hlavě. A pak uviděla něco, co jí zastavilo. Na jednom z menších displejů byla složka s názvem Jaroslav. Můj otec, vydechla. Filip přikývl. Sleduju ho už dlouho. Věděl jsem, že se řítí do záhuby. Kdybych nezasáhl, jeho věřitelé by tě využili mnohem horším způsobem, než je manželství se mnou. Zachránil jsem tě, Eliško, i když to tak možná nevypadá. Eliška se na něj dlouze dívala. Cítila, jak se v ní něco láme. Ten vztek, ta nenávist, kterou k němu cítila od té chvíle, co ho potkala v té zaplivané hospodě, se začaly měnit v něco jiného. V respekt? Možná. V úžas? Určitě. Proč mi to všechno ukazuješ teď? Zeptala se. Filip k ní přistoupil tak blízko, že cítila jeho dech. Protože tě potřebuju. Nejen jako chůvu pro Annu. Potřebuju někoho, komu můžu věřit. Někoho, kdo stojí mimo tenhle systém, ale kdo má dost odvahy na to, aby v něm hrál se mnou. Můj právník v Londýně před týdnem zmizel. Myslím, že ho dostali moji konkurenti. Potřebuju nového právníka. Někoho, kdo je oficiálně nikdo, ale kdo má ostré lokty a čistý štít. Eliška se uchechtla, i když jí do smíchu nebylo. Chceš, abych byla tvůj tajný právník? Holka, co sotva vylezla ze školy a bydlí v garsonce v Libni. Přesně tak, řekl Filip vážně. Nikdo tě nebude podezřívat, budeš moje oči a uši v Praze. Zatímco já budu hrát roli chudého táty, ty budeš pronikat do struktur, kam já už nemůžu. Co ty na to, Eliško? Chceš dál brečet nad svým osudem, nebo se chceš stát nejmocnější ženou ve stínu, o které nikdo nikdy neuslyší? Eliška se podívala na monitory, pak na Filipa a nakonec z okna na divoký les Jizerských hor. Věděla, že tohle je okamžik, kdy už není cesty zpět. Pokud řekne ano, její starý život na Hanspaulce definitivně skončí. Ale ten nový...
Ten nový vypadal mnohem zajímavěji, než si kdy dokázala představit. Mám jednu podmínku, řekla pevně. Filip nadzvedl obočí. Poslouchám. Už nikdy mi nebudeš lhát a Anna se musí dozvědět pravdu, až na to bude dost stará. Nechci, aby žila v lži, i když je to pro její bezpečí. Filip se na okamžik zamyslel, pak jí podal ruku. Dohodnuto. Tak vítej v týmu, paní Nováková. Když se ten večer vraceli do Prahy, Eliška už se nedívala na Libeň jako na vězení. Dívala se na ní jako na dokonalé maskování. Když vešli do bytu, Anna už spala u sousedky. Filip si sundal svou ošoupanou bundu a hodil ji na věšák. Zítra začínáme, řekl. Dostaneš první úkol, ale nejdřív... Odmlčel se a vytáhl z kapsy ten černý sametový krabičku s diamantem. Otevřel ji a vzal prsten do ruky. Ten snubní prsten z úřadu byl hrozný, já vím, řekl skoro omluvně. Tenhle patří tobě, ale nesmíš ho nosit venku, jen tady. Abychom nezapomněli, kdo jsme, když se nikdo nedívá. Eliška natáhla ruku a Filip jí navlékl prsten na prst. Diamant se v mdlém světle kuchyňské zářivky rozzářil jako hvězda. Byl těžký, studený a neuvěřitelně krásný. Kdo jsi doopravdy, Filipe? Zeptala se znovu, tentokrát už bez strachu. Filip se na ní usmál. Byl to první opravdový úsměv, který u něj viděla. Jsem tvůj manžel a od zítřka tvůj největší problém i nejlepší spojenec. Připrav se, Eliško. Tenhle týden budeme kupovat tvoji první banku. Eliška se podívala na prsten a pak na špinavé nádobí v dřezu. Rozpor mezi těmi dvěma světy byl šílený, ale ona se poprvé po dlouhé době cítila skutečně naživu. A to byl teprve začátek. Protože zatímco Praha spala a tramvaje duněly pod jejich okny, v malém bytě v Libni se právě zrodilo spojenectví, které mělo otřást celou zemí. Ale nikdo, absolutně nikdo, neměl ani tušení, co se chystá. Chcete vědět, jaké tajemství skrývala Filipova minulost a kdo byl skutečným nepřítelem, který je sledoval z dálky? Sledujte dál, protože v příští části se dozvíte, jak Eliška zvládla svůj první úkol ve světě velkých peněz a co se stalo, když se na prahu jejich bytu objevil někdo z její minulosti, kdo ji nikdy neměl najít. Pokud se vám příběh líbí, dejte vědět v komentářích, co si o Filipově plánu myslíte. Ráno v Libni chutnalo po levném čaji a prachu. Eliška se probudila na tom nepohodlném gauči a první, co udělala, bylo, že sáhla pod polštář. Prsten tam byl. Studený, těžký a až děsivě skutečný. Včerejší výlet do Jizerských hor jí připadal jako horečnatý sen. Ale když se podívala na své ruce, které měly od úklidu bytu vysušenou kůži, věděla, že se nic nezdálo. Byla manželkou muže, který mohl jedním kliknutím myši zlikvidovat středně velkou banku. A přesto teď musela vstát, obléct si vytahaný svetr a jít do kuchyně, kde Filip právě dělal dceři svačinu do školky. Filip vypadal úplně stejně jako včera ráno. Měl na sobě ty samé ošoupané džíny a triko, které už dávno ztratilo barvu. Krájel chleba, mazal ho taveným sýrem a vypadal u toho jako ten nejobyčejnější chlap na světě. Žádné hologramy, žádné miliardy. Jen ticho pražského činžáku a zvuk projíždějící tramvaje trojky někde pod okny. Tady máš, řekl Filip a podal jí hrnek s černým kafem. Dneska začínáš, Anna jde do školky, ty máš volno. Teda oficiálně máš volno, ve skutečnosti se podíváš na tohle. Položil na stůl starý poškrábaný tablet, který vypadal, že ho někdo našel v kontejneru. Eliška ho zapnula a čekala nějaké složité heslo, ale naskočila jen plocha plná ikon, které vypadaly jako dětské hry. Když klikneš na tu ikonu s medvídkem a podržíš ji 5 sekund, otevře se ti přístup k interním dokumentům firmy Vltavská stavební, zamumlal Filip, zatímco zapínal Aně bundu. To je ta firma, co skoupila dluhy tvýho otce. Chci, abys zjistila, kdo za ní skutečně stojí. Oficiálně je to kyperský fond, ale někdo v Praze tahá za nitky. A vsadím se, že ten někdo sedí v dozorčí radě tátovy bývalé firmy. Eliška se na něj podívala. Proč to neuděláš sám? Se svými technologiemi bys to měl za 5 minut. Filip se narovnal a v očích mu blesklo něco, co jí pokaždé trochu vyděsilo. Ten absolutní klid.
Protože já sleduju globální trhy. Kdybych začal šťourat v lokální české firmičce, rozblikají se kontrolky lidem, kteří o mě nemají vědět. Ty jsi právnička. Máš cit pro detaily v listinách, které stroje přehlédnou. A hlavně jsi Eliška, dcera zkrachovalého Jaroslava. Když se budeš ptát na tátovi dluhy, nikoho to nepřekvapí. Budou tě mít za zoufalku, co se snaží zachránit zbytky majetku. To je tvoje největší zbraň. Pak vzal Anu za ruku a odešel. Eliška zůstala v bytě sama. Rozhlédla se kolem sebe. Na lince ležela účtenka z Alberta za 142 korun. V rohu stála krabice s hračkami a ona měla v rukou přístup k informacím, které mohly zničit několik vlivných lidí. Ten kontrast byl k zbláznění. Pustila se do práce. Hodiny utíkaly a ona zapomněla i na jídlo. Dokumenty byly složité, plné právnických kliček, ale Filip měl pravdu. Její škola nebyla k ničemu. Začala vidět vzorce. Jména, která se opakovala. Převody peněz, které nedávaly smysl. Kolem poledne narazila na jedno jméno, které jí vyrazilo dech. Marek Stránský. Marek byl tátův nejlepší kamarád. Člověk, který byl u nich doma na každé oslavě narozenin. Člověk, kterému Eliška jako malá říkala Strejdo. Podle dokumentů to byl právě on, kdo skrytě financoval firmu, která Jaroslava poslala ke dnu. Byla to zrada tak osobní, že se Elišce udělalo fyzicky špatně. Potřebovala na vzduch. Musela to rozdýchat. Oblékla si svůj starý kabát, ten, který si koupila ještě v době, kdy peníze nebyly problém, a vyrazila ven do sichravých ulic Libně. Chtěla jen dojít do večerky pro vodu, ale osud měl jiné plány. Eliško, to jsi ty? Ten hlas poznala okamžitě. Otočila se a uviděla Kristýnu. Kristýna byla její spolužačka z Gimplu, holka, jejíž rodiče vlastnili půlku realitního trhu v Praze. Stála tam u svého naleštěného bílého SUV, v ruce kelímek s drahým kafem a na sobě měla kožich, který stál víc než celý Filipův byt. Kristýna si Elišku prohlížela s neskrývaným soucitem, který byl horší než facka. Ježíš, ono je to pravda. Slyšela jsem, že tvůj táta úplně skončil, ale tohle... Mávla rukou směrem k oprýskané fasádě domu, ve kterém Eliška bydlela. Tady fakt žiješ? A prý ses vdala? Za nějakého dělníka? Eliška cítila, jak se jí vaří krev, ale vzpomněla si na Filipova slova. Musí hrát roli. Ahoj, Kristýno. Jo, věci se změnily. Život není vždycky jenom večírek v Pařížské. Kristýna se falešně usmála. To vidím. Ale no tak, Eli, nebuď taková. Pojď se mnou aspoň na oběd. Moje auto je sice trochu čistší než tenhle chodník, ale snad se v něm neušpiníš. Musíš mi všechno vyprávět. Všichni v našem kruhu o tom mluví. Je to jako z nějakého hrozného filmu. Eliška chtěla odmítnout. Chtěla jí říct, že má na prstě diamant, o kterém se Kristýně ani nezdá. Ale pak jí to došlo. Kristýna se pohybuje v těch samých kruzích jako Marek Stránský. Je to ideální příležitost, jak zjistit víc, aniž by vzbudila podezření. Tak dobře, řekla Eliška a snažila se znít poraženě. Oběd by mi bodl. Tady v okolí se dá jíst jenom smažák v housce. Jeli do jedné z těch předražených restaurací v centru, kde se lidé víc dívají na to, kdo s kým sedí, než na to, co mají na talíři. Eliška se cítila jako špion v nepřátelském táboře. Kristýna celou dobu mluvila o svých nákupech v Miláně a o tom, jak je strašné, že se teď v Praze nedá sehnat slušná uklízečka. Eliška trpělivě přikyvovala a čekala na svou chvíli. A co Marek Stránský? Zeptala se jakoby mimochodem, když přišel dezert. Táta o něm dlouho nemluvil. Pořád se jim tak daří? Kristýna mávla rukou. Marek? Ten je teď králem Prahy. Prý udělal nějaký geniální obchod se stavebními pozemky. Všichni říkají, že měl neuvěřitelné štěstí, že se zbavil tvého táty těsně předtím, než to s ním šlo z kopce. Příští týden pořádá velkou party ve své nové vile v Troji. Bude tam úplně každý. Aha, hlesla Eliška, tak to je fajn, že se aspoň někomu daří. Víš co, Eli? Kristýna se k ní naklonila a v očích jí svítila škodolibost. Měla bys tam přijít. Marek se na tebe určitě rád podívá. Možná by ti mohl dohodit nějakou práci, třeba v archivu. Pošli mi číslo, já ti pošlu pozvánku. Bude to sranda. Eliška jí to číslo dala.
Když se pak vracela tramvají zpátky do Libně, v hlavě jí bušilo. Měla pozvánku do Lví tlamy. Měla jméno viníka. A měla pocit, že se ta propast mezi jejím starým a novým životem začíná nebezpečně zužovat. Doma našla Filipa, jak si na zemi hraje s Anou s dřevěnými kostkami. Vypadali tak spokojeně, tak normálně. Eliška si sedla na zem k nim a chvíli jen pozorovala, jak Ana staví věž. Našla jsem to, řekla potichu, když Ana odběhla do vedlejšího pokoje pro další hračku. Byl to Marek Stránský, táta mu věřil víc než komukoliv jinému. Filip se na ní nepodíval, jen dál rovnal kostky. Vím, čekal jsem, jestli na to přijdeš sama. Marek je jenom pěšák, Eliško. Ale je to důležitý pěšák. Chceš jít na tu jeho párty? Eliška stuhla. Jak o tom víš? Filip se konečně usmál tím svým zvláštním způsobem. Tvoje kamarádka Kristýna má telefon, který je jako otevřená kniha. Sleduju tvoji polohu i tvoje hovory, Eliško. Ne proto, že bych ti nevěřil, ale proto, že tě musím chránit. Ta párty v Troji je past. Marek tě tam chce ponížit, aby definitivně ukázal, že tvůj rod je u konce. Ale my tam půjdeme. Jen to uděláme po mém. Po tvém? Chceš tam jít v téhle mikině? Filip se zasmál a ten zvuk byl v tom malém bytě nezvykle hřejivý. Ne, na tuhle párty půjdeš ty jako hvězda a já tam budu tvůj doprovod, ale nikdo mě nepozná. Budu tvůj řidič, tvůj bodyguard, tvůj stín. A zatímco ty budeš bavit smetánku, já mu v jeho vlastním domě vysaju všechny servery. V tu chvíli Eliška pochopila, že Filip nehraje jen o peníze. Byla to pro něj forma umění. Strategická hra, kde on byl vždycky o 3 tahy napřed. Během následujících dní se atmosféra v bytě změnila. Už to nebyla jen domácnost chudého otce a jeho vynucené manželky. Byla to operační základna. Eliška přes den studovala právní slabiny Markových firem a večer ji Filip učil, jak se chovat v situacích, kdy jde o všechno. Učil ji, jak číst v lidech, jak poznat lež podle pohybu očí, jak mluvit tak, aby neřekla nic, ale přitom zjistila všechno. Musíš v nich vzbudit pocit nadřazenosti, vysvětloval jí jednou večer, když Anna spala. Lidé, kteří se cítí nadřazení, začnou být neopatrní, začnou se chlubit. A to je chvíle, kdy udělají chybu. A co ty, Filipe? Zeptala se Eliška a podívala se mu do očí. Ty se nikdy necítíš nadřazený, máš víc peněz než všichni ti lidé dohromady. Filip na chvíli zmlkl. Já vím, co peníze dělají. Viděl jsem, jak zničili moji rodinu. Můj otec byl jako tvůj Jaroslav, jenže neměl nikoho, kdo by ho zachránil. Skončil s kulkou v hlavě v garáži našeho domu, protože dlužil nesprávným lidem. Já jsem ty peníze nezdědil, Eliško. Já jsem je vydělal z ničeho, jen abych mohl zničit ten systém, který ho zabil. Pro mě nejsou peníze moc, jsou to zbraně. Eliška poprvé pocítila k Filipovi něco víc než jen zvědavost. Cítila k němu hluboký soucit. Byl to osamělý válečník v digitálním světě, který se schovával v Libni, aby nestratil zbytek své lidskosti. Den párty v Troji konečně nastal. Praha byla zahalená do mlhy a mrzlo. Eliška stála před zrcadlem v koupelně a dívala se na sebe. Filip jí nechal doručit šaty. Byly jednoduché, černé, ale když si je oblékla, pochopila, co znamená skutečný luxus. Látka byla jako druhá kůže a střih z ní dělal královnu. Na krku měla jen tenký řetízek a na prstě měla ten diamant. Filip jí dovolil si ho vzít. Dneska jsi moje žena, řekl Filip, když vyšla z koupelny. Sám byl oblečený v černém obleku, který vypadal jako uniforma řidiče. Měl nasazené brýle a čepici, která mu stínila obličej. Vypadal úplně jinak, nevýrazně, neviditelně. Máš strach? Zeptal se jí. Mám, přiznala Eliška, ale taky se těším. Chci vidět Markův obličej, až mě uvidí. Jeli tam tou rezavou škodovkou, což byl Filipův záměr. Chtěl, aby je lidé viděli přijíždět v tom vraku. Chtěl, aby si mysleli, že Eliška přišla prosit o milost. Vila v Troji zářila do noci jako maják marnivosti. Všude kolem stála drahá auta, ochranka v černém a hosté v drahých róbách. Když jejich škodovka zastavila u vchodu, ozval se tichý smích několika lidí,
kteří zrovna vystupovali z Mercedesů. Filip vystoupil, obešel auto a s dokonalou grácií otevřel Elišce dveře. Hlava nahoru, Eliško, zašeptal tak tiše, že to slyšela jen ona. Ty jsi tady ta, co vlastní tuhle noc. Eliška vystoupila. Její černé šaty se zaleskly v záři reflektorů. Šla vzpřímeně, s bradou mírně zvednutou. Filip kráčel 2 kroky za ní, hlavu skloněnou, přesně tak, jak se na řidiče sluší. U vstupu je zastavil bodyguard. Pozvánku, prosím. Eliška mu podala telefon s QR kódem od Kristýny. Chlap se na ní podíval, pak na tu starou škodovku za ní a ušklíbl se. Můžete dál, ale váš doprovod musí počkat v zázemí pro personál. To nebude potřeba, řekla Eliška chladně. Můj řidič mi musí asistovat. Mám zdravotní potíže, které vyžadují jeho přítomnost. Bodyguard na vteřinu zaváhal, ale pak je nechal projít. Uvnitř to vypadalo jako v paláci. Šampaňské teklo proudem, hrála tichá jazzová hudba a vzduch byl cítit drahými parfémy. Eliška okamžitě uviděla Kristýnu, jak stojí uprostřed hloučku lidí a něco barvitě vypráví. Když si všimla Elišky, oči se jí rozšířily. Eliško, ty jsi fakt přišla, zvolala Kristýna a rozběhla se k ní. A ty šaty, kde jsi je vzala? Vypadají jako od... No to je jedno. Pojď, Marek je v salonku, určitě bude nadšený. Eliška se nechala vést. Filip se držel v pozadí. Splýval se stíny u stěn, ale Eliška cítila jeho přítomnost jako neviditelné lano, které ji drží nad vodou. Marek Stránský seděl v koženém křesle a v ruce držel sklenici koňaku. Vypadal přesně tak, jak si ho pamatovala. Sebevědomý, trochu obtloustlý, s úsměvem, který nikdy nedosáhl až k očím. Když uviděl Elišku, pomalu vstal. Eliško, řekl, a v jeho hlase byla slyšet falešná laskavost. Drahá, je mi tak líto tvého otce. Opravdu jsem se snažil mu pomoct, ale byl příliš tvrdohlavý. A teď slyšel jsem, že ses musela provdat, abys zachránila aspoň střechu nad hlavou. Je to pravda? Je ten pán v té čepici tvůj vyvolený? Místností se rozlehl tichý smích. Eliška cítila, jak jí prsty brní vztekem, ale vzpomněla si na Filipův trénink. Usmála se. Byl to ten nejkrásnější a nejledovější úsměv, jaký kdy vykouzlila. Marek, ty jsi byl vždycky tak starostlivý, řekla sladce. Můj manžel je výjimečný muž. Ale nejsem tu, abychom mluvili o mém soukromí. Jsem tu, abych ti poděkovala. Za všechno, co jsi pro mého otce udělal. Opravdu si mu otevřel oči. Teď už přesně víme, kdo jsou naši přátelé. Marek se trochu zamračil. Tenhle tón nečekal. No, hlavně, že jsi v pořádku. Kdybys něco potřebovala, peníze nebo třeba místo asistentky, stačí říct. Pro dceru Jaroslava udělám cokoliv. To je od tebe milé, odpověděla Eliška a nenápadně se dotkla diamantového prstenu. Marek si ho všiml. Jeho pohled na vteřinu stuhl na tom obrovském kameni. Ale myslím, že si poradíme. Ostatně, svět financí je tak nevyzpytatelný, že? Jeden den jsi král Prahy a druhý den se může stát cokoliv. V tu chvíli si Eliška všimla, že Filip už není u zdi. Zmizel. Věděla, že má jen pár minut, než se spustí jeho digitální útok. Musela Marka zabavit. Marek, slyšela jsem, že tvoje nová firma Vltavská stavební má velké plány, pokračovala Eliška a udělala krok k němu. Ale zajímalo by mě, jak se cítíš jako vlastník něčeho, co si v podstatě ukradl svému nejlepšímu příteli. Spí se ti v téhle vile dobře? Marek zrudl. Dávej si pozor na jazyk, holčičko. Tady nejsi na Hanspaulce. Tady jsi na mém území. Buď ráda, že jsem tě sem vůbec pustil. Tvoje území? Eliška se zasmála. Uvidíme, jak dlouho ještě. Najednou se v celé vile na vteřinu zhasla světla. Jen na vteřinu. Pak se zase rozsvítila, ale hudba přestala hrát. Všechny telefony hostů v místnosti začaly najednou pípat. Jeden za druhým. Kristýna vytáhla svůj telefon a vydechla. Co to je? Marku, podívej se na tohle. Marek vytáhl svůj telefon a jeho obličej změnil barvu z rudé na popelavě šedou. Eliška se podívala na svůj displej. Byla tam zpráva, která právě obletěla všechny finanční servery v zemi. Dokumenty dokazující, že Marek Stránský tuneloval vlastní firmy
a že jeho zázračný obchod byl postaven na podvodech a úplatcích. Marek se podíval na Elišku a v očích měl čistou nenávist. To jsi udělala ty? Jak jsi mohla? Já? Eliška pokrčila rameny. Já jsem jen přišla na párty, Marku, ale varovala jsem tě. Svět financí je nevyzpytatelný. A v tu chvíli se u jejího boku znovu objevil Filip. Pořád vypadal jako nevýrazný řidič, ale když se podíval na Marka, v jeho pohledu bylo něco tak drtivého, že Marek o krok ustoupil. Vůz je připraven, paní Nováková, řekl Filip klidným hlasem. Eliška přikývla. Otočila se k šokovanému davu, naposledy se podívala na Kristýnu, která tam stála s otevřenou pusou a ladným krokem vyšla z místnosti. Filip šel těsně za ní. Když se zavřely dveře vily a oni seděli zpátky v té staré Škodovce, Eliška se začala nekontrolovaně smát. Byl to smích úlevy i triumfu. Viděl si jeho obličej. Filipe, to bylo neuvěřitelné. Filip nastartoval motor. To byl jen začátek, Eliško. Marek je vyřízený, ale lidé, pro které pracoval, se teď budou ptát, kdo ho sejmul. A budou hledat nás. Ať hledají, řekla Eliška a poprvé v životě se cítila silná. Máme přece nejlepší maskování na světě. Byt 2, plulkná v Libni a nevyžehlené prádlo. Filip se na ní podíval a v jeho očích uviděla něco, co tam předtím nebylo. Uznání. A možná něco víc. Máš pravdu. Ale teď musíme jet domů. Anna se v noci občas budí a sousedka už chce jít spát. Jeli noční Prahou a Eliška se dívala na své ruce. Prsten tam pořád byl, už ho nechtěla sundat. Byla manželkou miliardáře, byla tajnou zbraní v digitální válce a byla matkou malé holčičky, která na ní čekala v posteli. Její život se změnil k nepoznání, ale poprvé měla pocit, že dává smysl. Jenže když dorazili před dům v Libni, uviděli něco, co jim vyrazilo dech. Před vchodem stálo černé auto se zatmavenými skly a u něj stál muž v dlouhém kabátě. Když je uviděl, vykročil směrem k nim. Filip okamžitě stuhl a ruka mu sjela k něčemu pod sedadlem. Zůstaň v autě, Eliško, řekl tónem, který nepřipouštěl odpor, ale Eliška toho muže poznala. Světlo lampy mu dopadlo do tváře a jí se zastavilo srdce. Byl to její otec, Jaroslav. Ale nevypadal jako ten zlomený muž z Hanspaulky. Vypadal vyděšeně, ale odhodlaně. Filipe, Eliško, zakřičel Jaroslav, musíte pryč, oni vědí, našli mě a řekli, že pokud jim nedám to, co chtějí, Anna. V tu chvíli se z černého auta ozval výstřel. Chcete vědět, kdo doopravdy stojí za útokem na Eliščinu rodinu a jaké tajemství Filip celou tu dobu skrýval i před svým vlastním tchánem? Dokáže Eliška ochránit malou Annu před nebezpečím, které se teď přihnalo až k jejich dveřím? Sledujte dál, protože v příští části se všechno změní a hra na chudé manžele skončí dřív, než kdokoliv čekal. Pokud vás zajímá, co bude s Jaroslavem, napište nám do komentářů, jestli mu věříte, nebo jestli si myslíte, že je to všechno jen další past. Třesk rozbitého skla prořízl ticho Libeňské ulice jako motorová pila. Kulka nezasáhla Jaroslava, ale roztříštila boční okénko té staré rezavé Škodovky, ve které Eliška s Filipem ještě před vteřinou seděli. Vzduchem zavonil spálený střelný prach a pach starého čalounění. Filip zareagoval dřív, než si Eliška stihla uvědomit, že jsou v nebezpečí. Jeho pohyby už nebyly pomalé a unavené jako u skladníka po 12. Byla v nich dravost a přesnost někoho, kdo prošel peklem a naučil se v něm tančit. K zemi, zařval Filip a strhl Elišku na špinavý asfalt za auto. Jaroslav tam stál jako přimražený, s vytřeštěnýma očima a rukama vstaženýma před sebe, jako by se snažil ty neviditelné kulky zastavit holou dlaní. Černé auto se zatmavenými skly s kvílením pneumatik vyrazilo vpřed. Nebyl čas na otázky. Filip vytáhl zpoza opasku něco, co Eliška u chudého táty nikdy neviděla. Krátkou černou pistoli. Nevystřelil. Jen sledoval mizící koncová světla, která se ztratila v labirintu libeňských uliček. Tati, jsi v pořádku? Eliška se vyškrábala na nohy, kolena odřená od hrubého asfaltu, srdce jí bušilo až v krku. Jaroslav se třásl.
Ten hrdý muž, který kdysi ovládal pražský stavební trh, teď vypadal jako hromádka neštěstí v drahém, ale zmuchlaném kabátě. Oni mě našli v tom penzionu na venkově, Eliško. Myslel jsem, že tam budu v bezpečí, ale věděli přesně, ve kterém pokoji spím. Řekli mi, že pokud Filip nepředá ty přístupové kódy k švýcarským účtům, tak... Jaroslav se zajíkl a podíval se na Filipa s výrazem, ve kterém se mísila hrůza a nepochopení. Kdo jsi, Filipe? Co jsi mu to provedl? Filip neodpověděl. Místo toho se prudce otočil k domu. Anna, vydechl a v tu chvíli mu z tváře zmizela i ta poslední stopa klidu. Vyběhli schody do 4. patra tak rychle, že Eliška sotva popadala dech. Filip rozrazil dveře bytu a vletěl dovnitř. Sousedka, paní Novotná, seděla v obýváku u televize a v klíně měla pletení. Vypadala naprosto klidně. Co pak se děje, pane Nováku? Vy tak dupete, že jsem málem ztratila očko, řekla a přes brýle se podívala na tu nesourodou skupinku, Filipa s pistolí za pasem, Elišku v roztrhaných šatech za 100 000 a Jaroslava, který vypadal, že každou chvíli omdlí. Kde je Anna? Vyštěkl Filip. Spinká jako andílek, ani se nehla, pokrčila sousedka rameny. Filip vletěl do ložnice a za vteřinu se vrátil s Anou v náručí. Holčička byla rozespalá, mžourala do světla a tiskla k sobě svého ošoupaného plyšového medvěda. Tati, už jsi doma, zamumlala a zabořila mu obličej do krku. Jo, broučku, jenom se musíme trochu proběhnout. Je to taková hra, pamatuješ? Filipův hlas se okamžitě změnil. Byl zase tím něžným otcem, ale jeho oči neustále těkaly ke dveřím. Paní Novotná, vezměte si věci. Jdeme pryč, hned. Sousedka bez jediného slova vstala, odložila pletení a ze skříně vytáhla zbalenou tašku, kterou tam očividně měla připravenou už dávno. Elišce došlo, že tahle stará paní není jen náhodná sousedka. Byl to další dílek Filipovy skládačky, další vrstva ochrany, o které neměla tušení. Kam jedeme? Zeptala se Eliška, když se všichni nasoukali do jiného auta, nenápadného šedého kombíku, který stál zaparkovaný v garáži o 2 ulice dál. Do místa, které neexistuje, odpověděl Filip a sešlápl plyn. Jeli nocí pryč z centra směrem na jižní město. Praha vypadala v tomhle čase jako úplně jiné město, temné a nepřátelské. Jaroslav seděl na zadním sedadle vedle paní Novotné a Anny a tiše vzlikal. Eliška se dívala z okna a přemýšlela, jak se její život mohl během pár hodin změnit z luxusního večírku v Troji na útěk před nájemnými vrahy. Marek Stránský v tom není sám, že ne? Zeptala se Eliška potichu, aby neprobudila Anu. Filip zavrtěl hlavou. Marek byl jenom nástroj, někdo, kdo měl udělat tu špinavou práci na povrchu. Ti lidé, co po nás jdou, neřeší pozemky v Praze. Jdou po něčem, co jsem vybudoval v digitálním světě. Systém, který dokáže předpovídat pády měn dřív, než k nim dojde. Je to zbraň, Eliško, a oni ji chtějí pro sebe. Kdo jsou oni? Říkají si syndikát, ale jméno není důležité. Jsou to lidé, kteří vlastní vlády, banky a armády. Mysleli si, že jsem mrtvý, že jsem zmizel někde v Pacifiku. Ale ta tvoje party v Troji, to, jak si tam Marka zlikvidovala, dalo jim to stopu. Moje chyba. Měl jsem vědět, že se nenechají tak snadno vyprovokovat. Takže je to moje vina? Elišce se stáhl žaludek. Filip na vteřinu pustil volant a položil svou ruku na její. Ne, je to moje vina, že jsem tě do toho zatáhl. Ale upřímně, bez tebe bychom ty důkazy proti Markovi nikdy nenašli. Jsi v tom se mnou, Eliško, a teď už tě nenechám jít. Zastavili před anonymním panelákem na okraji sídliště. Vypadalo to tam úplně stejně jako všude jinde. Šedý beton, grafity na stěnách, rozbité pouliční lampy. Ale když vešli dovnitř a Filip přiložil prst k nenápadnému čidlu u výtahu, sjeli jsme místo nahoru hluboko do podzemí. Dveře výtahu se otevřely a Eliška vydechla úžasem. Byl tam moderní byt, který vypadal jako z filmu o budoucnosti. Všechno bylo čisté, bílé, osvětlené měkkým světlem. Stěny byly tvořeny obřími obrazovkami, na kterých běžely stovky datových toků. Tady budeme pár dní. Mají sem přístup jen 3 lidé na světě, řekl Filip a uložil Anu do postele v jedné z místností.
Jaroslav se zhroutil do designového křesla a schoval si tvář v dlaních. Já jsem to nechtěl, Eliško. Opravdu jsem si myslel, že Marek je přítel. Když mi nabídl ty investice, vypadalo to jako záchrana. Netušil jsem, že mě jen používá, aby se dostal k Filipovi. Eliška si sedla k otci. Cítila k němu směs lítosti a vzteku. Jak o něm věděli, tati? Jak věděli, že Filip je ten, kdo ti pomohl? Jaroslav vzhlédl a v očích měl slzy. Před lety, když jsi byla ještě malá, jsem Filipovu otci pomohl schovat nějaké dokumenty. Marek o tom věděl, celé roky čekal, sledoval mě. Když jsem začal mít problémy s penězi, věděl, že Filip se dřív nebo později objeví, aby mi splatil dluh. Byl jsem návnada, Eliško. Celou tu dobu jsem byl jen návnada. Eliška se podívala na Filipa, který stál u jednoho z terminálů a horečnatě něco psal na klávesnici. Věděl jsi to? Věděl jsi, že tě můj otec může prozradit? Filip se k ní otočil. Jeho tvář byla v záři monitorů bledá a ostrá. Tušil jsem to, ale potřeboval jsem rodinu. Potřeboval jsem krytí, které by nikdo nespochybnil. Svatba s dcerou zkrachovalého magnáta byla dokonalá legenda. Ale nečekal jsem, že se do toho zapleteš tak moc. Nečekal jsem, že budeš tak šikovná. Šikovná? Eliška vstala a udělala krok k němu. Filipe, my jsme v podzemním bunkru po mém tátovi stříleli a tvoje dcera spí v místnosti, která vypadá jako vězení. Tohle není šikovnost, tohle je šílenství. Je to přežití, odsekl Filip. A pokud chceš, aby Jaroslav i Anna přežili tuhle noc, musíš mi pomoct. Marek Stránský má u sebe flešku s kódy, které ukradl z mého skladu v horách. Musel tam být někdo, kdo mu pomohl. Někdo, kdo znal cestu. Eliška se zamyslela. Vzpomněla si na ten výlet do Jizerských hor, na tu starou hájenku. Kdo jiný o ní mohl vědět? Pak jí to blesklo hlavou. Kristýna, Filip se zamračil. Tvoje kamarádka, ta rozmazlená holka v kožichu. Její otec vlastní ty lesy, Filipe, celou tu oblast. Když jsme tam jeli, říkala jsi, že je to tvoje tajné místo, ale ta hájenka stojí na jejich pozemku. Kristýna mi jednou vyprávěla, že tam její táta nechal nainstalovat fotopasti, aby hlídali pytláky. Pokud Marek pracuje s jejím otcem, viděli nás tam. Filip praštil pěstí do stolu. Sakra, samozřejmě, realitní magnát a stavební podvodník, ideální dvojka. Eliško, musíme ty kódy dostat zpátky, než je stihnou dešifrovat. Pokud se syndikát dostane k mým algoritmům, dokážou vyvolat finanční krizi, která položí celou Evropu na kolena. A začnou tady, v Praze. Co mám udělat? Zeptala se Eliška a překvapila sama sebe tím, jak pevně její hlas zněl. Kristýna tě má za poraženou. Bude si chtít vychutnat svůj triumf. Pozvala tě na ten oběd, aby se ti vysmála, ale teď ti pravděpodobně zavolá znovu. Bude chtít vědět, co se stalo po té střelbě. Bude chtít vědět, jestli jsi zlomená. A já jí řeknu, že jsem, přikývla Eliška. Řeknu jí, že Filip utekl a nechal mě v tom samotnou, že nemám kam jít. Filip k ní přistoupil a vzal jí za ruce. Bude to nebezpečné, půjdeš k ní domů, musíš se dostat k jejímu počítači nebo k Markovu telefonu, pokud tam bude. Já tě budu jistit, ale dovnitř musíš sama. Eliška se podívala na svůj prsten. Ten diamant, který měl být jen maskováním, teď působil jako symbol jejího nového života. Udělám to. Ne kvůli penězům, Filipe, ale kvůli Aně a kvůli tátovi. Chci, aby tohle všechno skončilo. Zbytek noci strávili přípravou. Filip vybavil Elišku nenápadným odposlechem schovaným v náušnici a malým zařízením, které vypadalo jako rtěnka, ale ve skutečnosti to byl výkonný vysílač, který dokázal během vteřiny stáhnout data z jakéhokoliv blízkého zařízení. Když nad Prahou začalo svítat a obloha dostala tu zvláštní špinavě šedou barvu, Eliščin telefon na stole zavibroval. Na displeji svítilo jméno Kristýna. Eliška se podívala na Filipa. Ten jen krátce přikývl. Ahoj, Kristýno, řekla Eliška do telefonu a její hlas zněl dokonale roztřeseně, přesně tak, jak jí to Filip učil. Prosím tě, pomoz mi. Včera večer se stalo něco hrozného. Filip, on mě nechal na ulici a zmizel. Nemám kam jít, táta je v nemocnici a já se hrozně bojím. Na druhém konci linky bylo chvíli ticho
A pak se ozval Kristýnin hlas. Nebyl v něm soucit, ale neskrývané potěšení. Chudinko Eliško, já jsem ti říkala, že ten chlap je divný. Neboj se, přijeď ke mně. Marek je tady taky, zrovna něco řešíme. Určitě pro tebe něco vymyslíme. Přijeď hned, pošlu pro tebe auto. Eliška hovor ukončila a zhluboka se nadechla. Jede pro mě auto. Filip ji objal. Bylo to krátké, pevné objetí, které jí dodalo víc síly než jakákoliv slova. Budu hned za tebou. Pokud se něco zvrtne, stiskni tu náušnici, rozumíš? Hned tam vlítnu. Eliška nastoupila do černého vozu, který pro ní Kristýna poslala, a nechala se odvést zpět do světa, který kdysi milovala, ale který jí teď připadal jako ta nejhorší noční můra. Když projížděli branou Kristýniny vily, uviděla na příjezdové cestě Markovo auto. To samé auto, ze kterého se včera střílelo. Vila byla plná světla a vůně drahé kávy. Kristýna ji přivítala v hedvábném županu s úsměvem predátora, který právě zahnal svou kořist do kouta. Pojď dál, drahá. Vypadáš hrozně, řekla Kristýna a vedla ji do prosklené pracovny. Marek už tě čeká. Má pro tebe takovou nabídku, která se neodmítá. Uvnitř seděl Marek Stránský u masivního stolu a před ním ležela ta malá stříbrná fleška z hájenky. Vedle ní ležela pistole. Eliško, zavrtěl hlavou Marek, tvůj manžel je velmi chytrý muž, ale udělal jednu chybu. Myslel si, že tě dokáže ochránit, ale ty si nám právě přinesla to poslední, co nám chybělo. O čem to mluvíš? Vydechla Eliška a snažila se, aby se jí netřásly ruce. O dešifrovacím klíči, usmál se Marek a ukázal na její prsten. Ten diamant, Eliško, není to jen šperk, je to hardwarový klíč. Filip ho nechal vybrousit tak, aby jeho vnitřní struktura tvořila unikátní kód. Bez toho prstenu je tahle fleška jen kus zbytečného kovu. Tak co, podáš mi ruku, nebo si ji mám vzít sám? Eliška stuhla. Podívala se na prsten a pak na Marka. Filip jí o tomhle neřekl. Byl to záměr. Věděl, že jí Marek prokoukne a že prsten bude to, co budou chtít, nebo ji znovu použil jako návnadu. V tu chvíli jí v uchu zapraskalo. Filipův hlas byl tichý jako šepot vánku. Dej mu ho, Eliško, teď hned. Je v něm sledovací zařízení, které mě pustí přímo do jejich sítě. Věř mi. Eliška pomalu stáhla prsten z prstu. Cítila se, jako by mu odevzdávala svou duši. Položila ho na stůl před Marka. Tady máš, řekla ledově. Doufám, že ti přinese stejné štěstí jako mému tátovi. Marek prsten popadl a s vítězoslavným pohledem ho vložil do speciální čtečky připojené k počítači. Obrazovka se okamžitě rozsvítila zeleně a začaly se na ní objevovat řádky kódu. Máme to, vykřikla Kristýna a tleskla rukama. Marku, jsme miliardáři, skuteční miliardáři. Ale jejich radost netrvala dlouho. Najednou se na obrazovce objevilo červené varování. Písmo začalo mizet a místo něj se objevil nápis Přístup povolen, lokalizace syndikátu dokončena. Marek zmateně bušil do klávesnice. Co to je? Co se to děje? To je konec hry, Marku, řekla Eliška a narovnala se. Už nehrála ubožačku. Právě si Filipovi otevřel dveře do vašeho hlavního serveru. V tuhle chvíli se všechny vaše účty, všechny vaše důkazy a všechna jména vašich partnerů stahují přímo na policii a do centrální banky. Marek vyskočil a popadl pistoli. Ty mrcho, já tě zabiju. V tu chvíli se ozvala rána. Ne výstřel, ale zvuk rozbitého skleněného stropu. Filip vletěl do místnosti na laně, jako by to dělal každý den. Než stihl Marek namířit, Filip ho srazil k zemi a pistole odletěla pod skříň. Kristýna začala křičet, ale to už do vily vtrhlo komando v černých uniformách. Nebyla to policie, byli to Filipovi lidé. Profesionálové, kteří se v tichosti postarali o zbytek ochranky. Filip vstal, oprášil si oblek a došel k Elišce. Vzal prsten ze čtečky a jemně jí ho znovu navlékl na prst. Omlouvám se za ten risk, ale muselo to vypadat opravdově. Eliška mu vlepila facku. Byla to rána, která se rozlehla celou místností. Pak ho objala a rozplakala se. Ty jsi blázen, Filipe, naprostý blázen. Já vím, zašeptal jí do vlasů, ale fungovalo to. Marek i Kristýnin otec končí. A tvůj táta,
Tvůj táta je čistý. Všechny jeho dluhy byly smazány v rámci téhle operace. Když o pár hodin později seděli na terase Filipova bezpečného bytu a dívali se na vycházející slunce nad Prahou, Eliška se cítila prázdná, ale konečně svobodná. Anna spala uvnitř, Jaroslav byl v bezpečí a svět venku neměl ani tušení, že byl právě zachráněn před finančním kolapsem. Co teď? Zeptala se Eliška. Vrátíme se do Libně? Filip se podíval na panorama města. Libeň byla dobrá schovávačka, ale myslím, že je čas začít žít trochu jinak. Už nemusíme nic předstírat, Eliško. Ani chudobu, ani to, že jsme cizinci. Eliška se na něj podívala a v hlavě jí běžely všechny ty momenty. Od té hrozné hospody v Holešovicích až po tuhle noc. Takže teď budeme ta bohatá rodinka z Hanspaulky? Filip se zasmál. To ne, budeme rodina, která ví, co má skutečnou hodnotu. A mimochodem, ten byt v Libni si necháme. Jako připomínku toho, že i v té největší špíně se dá najít něco, co stojí za záchranu. Eliška se usmála a opřela si hlavu o jeho rameno. Věděla, že jejich příběh ještě nekončí, že syndikát se jen tak nevzdá a že život s miliardářem v utajení bude všechno, jen ne nudný. Ale v tu chvíli jí to bylo jedno. Měla Anu, měla tátu a měla muže, který pro ní dokázal pohnout celým světem. Chcete vědět, jaké bylo první skutečné rande Elišky a Filipa bez bodyguardů a hackerů v zádech? A jak se Jaroslav vyrovnal se svou novou rolí dědečka v důchodu, který už nemusí nic stavět? Sledujte závěrečnou část našeho příběhu, kde se dozvíte, že někdy ty největší poklady nenajdete v bankovních trezorech, ale v obyčejné kuchyni při vaření špaget. Pokud se vám tenhle díl líbil, napište nám do komentářů, jestli byste Filipovi tu facku dali taky. Prach v libeňském bytě se konečně usadil, ale vzduch tam byl pořád těžký vším tím, co se za poslední měsíce stalo. Eliška stála uprostřed obýváku a dívala se na zbalené krabice. Nebylo jich moc. Většinu věcí, které si sem přinesla z Hanspaulky, už dávno nepotřebovala. To nejdůležitější se jí totiž nevešlo do žádného kufru. Marek Stránský a Kristýnin otec skončili přesně tam, kam patřili. Titulky novin byly plné skandálů o tunelování a podvodech, ale o Filipovi tam nebyla ani zmínka. Zůstal ve stínu přesně tak, jak chtěl. Pro svět byl pořád jen neviditelným hráčem, ale pro Elišku byl teď vším. Máš všechno? Ozval se ode dveří Filipův hlas. Už neměl na sobě tu ošoupanou mikinu, ale ani drahý oblek. Měl na sobě obyčejný svetr a džíny. Vypadal prostě jako chlap, který je konečně v pohodě. Mám, usmála se Eliška a vzala do ruky poslední krabici s Aninými hračkami. Jen mi bude tenhle výhled na tramvaje trochu chybět. Má to svoje kouzlo, když člověk ví, že mu nikdo neklepe na dveře s exekucí. Filip k ní přišel a vzal ji za ruku. Ten diamantový prsten na jejím prstu už nepůsobil jako cizí předmět. Byl součástí její ruky. Stejně jako Filip byl součástí jejího života. Libeň nikam neuteče. Ten byt si necháme. Kdyby nás ten velký svět tam venku začal moc štvát, můžeme se sem vždycky vrátit na špagety. Vyšli ven před dům, kde už nečekala rezavá škodovka, ale bezpečné, nenápadné auto. Anna už seděla vzadu v sedačce a Jaroslav, Eliščin otec, stál vedle a poprvé po letech vypadal, že se mu opravdu lehce dýchá. Už to nebyl ten zničený magnát. Byl to dědeček, který se těšil, až bude s vnučkou krmit kachny někde u rybníka v jižních Čechách, kde mu Filip koupil malý domek. Tak jedeme? Zeptala se Anna a vykoukla z okýnka. Eliško, slíbila jsi mi, že v novém domě budu mít tu velkou postel z nebesy. Platí, princezno, zasmála se Eliška a sedla si dopředu vedle Filipa. Když auto vyjelo z ulice, Eliška se naposledy podívala do zpětného zrcátka na ten starý činžák. Došlo jí, že tenhle příběh nebyl o miliardách na účtech, ani o pomstě. Byl o tom, že člověk musí občas ztratit všechno, co si myslel, že je důležité, aby našel to, na čem doopravdy záleží. Byla to drsná cesta, plná lží a nebezpečí, ale na jejím konci stála rodina, která sice vznikla z donucení, ale držela pohromadě z čisté lásky. Filip položil ruku na řadicí páku a Eliška na ní položila tu svou. Nepotřebovali slova.
Praha se kolem nich probouzela do nového dne a oni věděli, že i když je svět tam venku plný vlků jako Marek, oni dva už se jich nebojí. Mají totiž jeden druhého. Člověka u srdce trochu zamrazí, když vidí, že ta situace musela dojít až do takového extrému, aby si k sobě dva lidé našli cestu, co? Ale myslíte si, že v tom světě intrik a peněz měli vůbec jinou možnost, jak přežít a zůstat sami sebou?